Tak fajn. Tady je postel, co máme něco na posteli? Nic? Nechci teď odpočívat. Dobře. Další krb. Je tu chladno. Řeknu Pejcovi, aby krb zapálil. Dobře, máme tu kufr, možná budeme vybalovat věci. Mám v něm jen pár nezbytností. Co pak tam je? No? Vezmu si prášky, kdyby mě bolela hlava. Ježiš, ne. Ještě něco? Peněženku si vezmu k sobě. Dobře. Nic zajímavého nevidím. OK. Ještě tady je obraz nějaký. Stará malba. Nevím, kdo byl autorem. A nevíš ani, co je tam na tém obrazu za člověka? Svatý kříž. Okay. Je tu dost chladno. Tak jo. Tak tady je asi všechno. Tak jo, tak jdem ven zase. Tak, tady jsou další dveře. Za nimi býval dětský pokoj. Aha. Teď jsou tam jen holé zdi. Nemá smysl chodit dovnitř. Dobře. Hodiny tikají. Jejich tikot se tiše ozývá chodbou. Tiše. Já, to jsme takhle obešli. S Robertem teď asi mluvit nebudem. Tak předpokládám, že jdem zpátky. Chtělo by to toho. Sluhu. A tady nám blbne lampa. Tady je, co je tady? Tady jsou schody, tady nic není. Dobře. Aha. Půjdeme do společenské místnosti asi kouknout. Knihovně jsme byli. Tak v jídelně a zpátky. Tady. A pak když tak zkusíme jít ven, pokud tady nic nenajdem. Viktorie chce být sama. Aha. Nebudu jí teď vyrušovat. Tak jo. Tak zkusíme jít ven, ještě se kouknu do té jídelny jednou a... Myslím, že to můžeme vlastně... Co? My jsme vzali nějaký klíč? Nevzali. Mám halušky. Co máme v peněžence? No, to se nedozvím, co? No nic. Yeah! Fontána. Dřív v ní byla voda průzračná jako sklo. Řeknu Henrymu, aby ji vyčistil. Nemůže zůstat takhle špinavá. Dobře. Stromy, tady je lavička. Padlý strom ji celou obklopil. Nedá se k ní dostat. Tady rostly ty nejlepší šlechtěné stromy. Viktorie je měla tak ráda. Zbylo z nich jen tohle. Mě by zajímalo, kam šel ten Bates, sakra. No, myslím, že jdem za Henrym a podíváme se ven. Jestli to půjde. Jo, to jsme tady, dobře. Tak.
Tak ten je zase ve skleníku určitě. Chci s vámi mluvit. Jistě, pane, poslouchám. Proč se nikdo nestará o zadní zahradu? To nevím, pane. Asi proto, že do té části zahrady nikdo nechodí. A naše fontána? Když si tam plavaly ryby. Zahradu vzadu můžete nechat, ale tu fontánu vyčistíte. Ale pane, není to trochu zbytečné? Ne. Z přední části není vidět, je to škoda práce. Miluji fontány. Buď zítřka vyčistíte, nebo si hledejte jinou práci. Přesně tak. Jistě, pane. Nechám vás pracovat. Fajn. Ještě zkusíme pokecat a půjdu ven. Ano, pane. Bydlíte hned vedle starého křídla. Vidíte ze svého pokoje i do staré věže? Co ti myslíte? Já tam nechodím, kdo vám to řekl? Určitě ten sud whisky, že jo? Jen se ptám, co vás tak vzalo? Jenom jsem myslel, že ten rostlinář o mě zase trousil. I kdyby vám něco říkal, pane Gordon, nevěřte mu. Naleje se a žvaní nesmysly. Dobře, ale někdy jste určitě ve staré části byl. No to jo, ale jen tak ze zvědavosti. Nemám, proč bych tam chodil, stejně je to tam divný. Jak to myslíte? Nemám tam z toho zrovna dobrý pocit. Staletí starý, vlhký zdi, chvílema máte pocit, že vás někdo sleduje. A to ticho, až se člověku zdá, že nemůže promluvit. Jsem rád, že tam nemusím chodit, to vám řeknu. Půjdu. Dobře, pane. Dobře, někomu se nelíbí staré křídlo. No chtělo by do toho bejce, já zase nevím, kde je kruci. Kde bych byla sluha, kam bych šla? Do kuchyně. Možná i v kuchyni, no, to se mohla projít. Cože? Pravé křídlo. Ještě já než si to zorientuju ještě. Jo, tady je. Tak jdem pokecat. Bejci. Ano, pane? Nevypadáte dobře. Nechcete si odpočinout a vzít si na pár dní volno? Ne, pane, budu v pořádku. To jen kvůli panu Williamovi. Prožili jsme zde společně svá nejlepší léta. Chápu, jistě jste byli za tu dlouhou dobu přátelé. Ano, ale přestaňme se o tom bavit. Smutku bylo v posledních dnech dost. Bejci, chci, abyste věděl, že jste pro nás víc přítelem než služebným. Děkuji vám, pane. Tak jo. Bejci, řekněte mi, je ještě stará část hradu bezpečná? Rád bych se tam podíval. Jako chlapec jsem tam trávil celé dny. Ale pane, ta nebyla bezpečná už tehdy, když jste si tam hrával. Tak díky, že jste mě nechali. Viktorie mi vždy vynadala, když Aha. mě tam viděla. Vidím to jako dnes. A dobře věděla, co dělala. Ty staré zdi drží při sobě už jen svou váhou. Rozhodně není dobrý nápad jít do té ruiny, třeba jen na chvíli, pane. Ani nechci pomyslet na to, kdyby se vám tam něco stalo. Jenom klid, bejci. Byl jsem jen zvědavý. Nemám v úmyslu tam jít. To jsem moc rád, pane. Bejci, mohl byste zapálit krb v mém pokoji? Je tam dost chladno. Promiňte starému sluhovi, pane. Úplně jsem na to zapomněl. Rád to udělám. Jestli chcete ve vašem pokoji lépe uklidit, řekněte mi. 12 let v něm nikdo nežil. A jeden úklid narychlo nestačí. Ne. Pokoj je v pořádku, díky. Není zač, pane. Rád pomohu. Určitě vám nic není, bejci. Víte, že si můžete kdykoliv odpočinout. Díky, pane. Myslím, že to bude dobré. No jen aby. Mluvil jsem s Robertem. Zdá se mi, že není ve své kůži. Zřejmě kvůli záležitosti v Ashbury. Cože? Jeho práce ho velmi vyčerpává. Co to je? Poslední dobou je tam celé dny. Často se ani nevrací domů. Přijíždí pozdě večer, zamkne se ve své pracovně a pracuje dlouho do noci. Nedovolí mi ani vstoupit dovnitř. Třeba jenom nechce, aby ho někdo rušil. Možná, pane? Ale nikdy předtím to nedělal. Promluvím si s ním.
Jak myslíte, pane? Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Dobře, co vaříš? Co vaříš? Já to chci. Vepřové, řekl bych. Krásně to voní. No a už mám hlad, super. Tak můžem jít za tím, za Robertem. Ještě se podívám tady, když je tam místa s tím ovocem, jestli tam můžu něco šlohnout. Nemůžu. Dobře, a tam je nějaká soška bílá. Myslím, že jsem ji neprohlížela. Co pak to je? Soška malého Budhy ze Slonoviny. Mm-hmm. Viktorie tyhle věci sbírá. Dobře. Jo, nahoru, že? Tady se šlo a tady, jo. Tak budeme zase nenápadně vyrušit. Ten bude mít radost. Potřebuji s tebou mluvit, Roberte. Jistě, klidně mluv. Mluvil jsem s Batesem. Proč ho nechceš pustit do své pracovny? Tohle ti řekl? Mm-hmm. Prostě jenom nechci, aby mě někdo pořád rušil. Mám svých problémů dost i bez jeho vlezlosti. O co přesně jde? Nic zvláštního. Jen mám teď trochu víc práce než obvykle. Půjdu. Jistě. Klidně se zase. Mě zajímalo, co tam dělá. OK. Viktorie je ve společenské místnosti. Tam je jídlo, nebo co? Jídlo! Bože, Robert díky. Robert s námi neobědval, nechal si něco přinést sem. Aha. A proč si to nevzal? Hej. Nevím, o čem bychom mluvili. No, fakt taková divná atmosféra v tom pokoji. Tady bych být nechtěla. Krp nehoří. Je tu dost chladno. Mhm. Ještě tady mrknu do šuplíku dolů. Je zamčený. Aha. Měl jsem v něm jen pár věcí a starý fotoaparát. Co si vzpomínám? Kam jsem to jenom vždycky dával klíč? Porozhlédnu se po pokoji. Někde to musí být. Fajn, jdem bátrat po klíči. Kdybych byla klíč, tak bych byla... někde za obrazem. Pod rohoškou, že jo, pod kobercem, ale... Krci, tak se koukneme do umyvadla, no. Aha, tady už to vidím. Tam je nějaká nádobka vzadu. Tam by mohl být? Je plná čisté vody. V umyvadle je ještě vody dost. Teď nic. Tak jdem čváchat. Ruce mám čisté. Je dobře, no. Klíč, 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 klíč. Že by byl tady? Ne, tady jenom ta kniha, i ten album. Krcina. Klíč, klíč, klíč. Pod postelí možná. Ale pod postel se nekouknu. Tady je ten krb, tady je obraz, tady je spousty, spousty věcí. Rám dveří? Aha, že bych je dala nad dveře. To je možné. Nevidím tam, je to vysoko. Tak si vezmu židli, ne? Nebo něco. Je, to je komplikované. Jdeme ještě do jídelny. Jídelny ne. Do knihovny. Do knihovny. Toto už nic. Tak sem. Tady tak nic není.
Můžu se projít, jo, po herním patře. Herní patře. Dál jsou jen prázdné komory. To je ono. Nemá smysl tam chodit. Jo, tak můžeme jít do starého křídla. Ale tam se asi nedostanu, nebo jo? Balkón. Jej. Co pak to tu je? Můžeme jít dovnitř. Můžeme se podívat do staré věže. Za těmi okny měl William svoji pracovnu. Jestli chci zjistit, co se vlastně stalo, musím se nějak dostat dovnitř. Dobře, tak fajn. Jdem teda projít to staré křídlo nějak. Doufám, že nás nikdo nepotká. To bude asi zamčené, nebo... Určitě to bude nějaký problém. Doufal jsem, že se sem už nikdy nebudu muset vrátit. Nikdy si neodpustím, že Catherine zemřela mou vinou. Měl jsem v těch strašných plamenech skončit místo ní. Ale kuš. Tak, velká váza. Je celá z černého mramoru. Tahle už dosloužila. Nic v ní není, jen prach. Furt hledám tady něco jako nějaké tajné tlačítko někde na zdi nebo tak něco. Tady je na půdu možnost jít, tady je nějaký vyhořelý krb. Koukneme na to. Lustr mě zajímá víc teď. Je zničený jako celá místnost kvůli nešťastnému požáru před mnoha lety. Tohle místo ve mně znovu oživuje všechny ty hrozné vzpomínky. Hrůza, hrůza. Jen popel. Plátno úplně zničily plameny. To škoda. Jen popel. Fajn, tak jdem na půdu. Snad se tam dostaneme. Dveře jsou zamčené. Fajn, takže to bude chtít klíče od půdy. Tady to máme. Asi prohledané všechno. A na tu půdu se prostě musíme dostat, ale teď ten klíč nemáme, no. Tak se jdem podívat do jídelny ještě. Určitě jsem tu něco přehlédla. Tady jsou klíče, já jsem idiot. Nejspíš klíč od sklepa. Nechám ho tady. Ne. Bates ho může potřebovat. Ber ho, já chci do sklepa. Nemám proč chodit do sklepa. Dobře, no. Zkusím s ním pokecat. Batesy. On to vždycky zařeve tak přísně, jako. Ano, pane. By se člověk bál. Potřebuji klíč od půdy. Nevíte, kde je? Visí v kuchyni vedle dveří do sklepa. Nemůžete ho přehlédnout. Budu ho ještě dnes potřebovat. Můžete ho tam potom vrátit, pane? Jasná paká. Vrátím ho. Jste laskav. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Jo, už to bude, já mám hlad. Tady je hrnek, toho jsem si nevšimla. Špinavý hrnek od kafe. Na boku je velké B. Zřejmě je Bejce. Bates nám chlastá kafe. Různé koření a přísady do jídel. Nebudu v tom Batesovi dělat nepořádek. Jo. Tak si jdem vzít klíč. To tak. Bude klíč od půdy. Vezmu si ho. Borně. A jdem na tu půdu. Ne, tady ne. Blbé dveře. Zpátky přes jídelnu. Kam šel? On se znevidí, to je, ale on se teleportoval, no je to jasné. Takový ošklivý průvan. Dveře jsou zamčené. Kurně, to jsou zvuky.
Tak šuptám. Co tu máme? Kout? Prázdné rámy obrazů a další staré haraburdí. K ničemu. Dobře. Nějaké krabice? Nich není, jen pár papírů. Zašlé svitky a plno pavučin. Je zamčená. Nic zajímavého tu nevidím. Loupací křeslo. Je celkem zachovalé. Zvláštní. Se sem chodili houpat, no. Můžu jít dál? Jo, můžu takhle. Oh, zabedněné dveře. Vchod do věže je zatlučený prkny. Musím se jich nějak zbavit. Ale však on tam byl? Tak proč to zatloukli? Jeme si úmrtí důvod, proč zatlouct dveře někam nahoru. Možná, aby Viktorie neskočila, ale kdo ví. No každopádně to budeme pak chtít něčím oddělat, ale... Kde to vezmem, to netuším. Asi jo, jasně, nářadí v tom... V konírně. Ve stáji. Konírna, ty. Nic užitečného v ní není. Je. Já teď nevím, jestli jsem prohlížela tu truhlu. Jo, vlastně je zamčená. Dobře, tak jdem do stáje. Pro kladivo. Jestli nám to pomůže. A kde bylo to nářadí? V šuplíku? Myslím, že jo. Jo, nesem si kladivo. Mohl bych s ním odtlouct prkna na vratech do věže. Jo. Tady asi nic, že? Už nevypadá dobře. Tak, jdem na to. Hotovo. Super. Cesta je volná. No nevím, podle mě to je zamčené zase. Zatraceně. Vrata jsou zamčená. To je blbý, co? Nevím, kde by mohl být klíč. Možná o něm bude vědět Viktorie. Měl bych se jí zeptat. Tak jdem otravovat, fajn. Vám tady to chození asi prostříhám, ať se neunudíte. Ne, tady ne. Tady dozadu. A do společenské místnosti. Vím, že bych měl nechat Viktorii o samotě. Ale musím se jí zeptat, kde je klíč od Williamovy pracovny ve věži. Ahoj. Viktorie, vím, že chcete být sama, ale musím se vás zeptat na něco, co mi můžete říct jen vy. Možná bude lepší přijít na jiné myšlenky, než se vracet ke vzpomínkám. Sezení a přemýšlení mám za posledních pár let dost. O čem jsi chtěl se mnou mluvit, Samueli? Kurňa, to je nabídka. Mluvil jsem s Robertem o starém křídle. Řekl mi, že ty zdi jsou jediné, co zbylo z původního hradu. To je pravda. Jediné, co zbylo po vypálení. Nevzpomínám si, že by v minulosti někdo hrad dobil. Nikdo ho nikdy nedobil, alespoň ne doslova. Hrad byl z poloviny zničen v dávném sporu prvních z Gordonů. Markus věděl, že se nemůže postavit lidem svého bratra přímo. Chtěl ho proto překvapit v tajné kapli hluboko pod hradem. Mordred si tohle uvědomil příliš pozdě a zle na to doplatil. Ale to jsou jen staré pověsti. Jen staré pověsti. Dobře, Markus, zeptáme se na Markuse. Jak skončil Markus po smrti Mordreda? Stal se jediným pánem panství po celý svůj život a dlouho potom zemřel jako unavený starý muž. Z úcty k němu ho pochovali v plné zbroji do tajné krypty. Dnes už nikdo neví, kde jeho tělo leží. Jsou o jeho životě ještě nějaké zápisy?
Ne, pokud vím. Se zeptáme na klíč? Viktorie, potřebuji klíč od Williamovy pracovny. Vím, že si nepřejete, aby tam někdo chodil, ale... Nikdo tam nesmí vstoupit. Proč o tom místě přede mnou mluvíš, Samueli? Proč mi to připomínáš? Chtěl jsem... Odejdi, musím teď být chvíli sama. Ne, jistě. Ne. Do prdele, to jsem to ale skonila. Pí zpátky. Měl bych teď nechat Viktorii být po tom, co jsem jí řekl. Později se jí omluvím. Pardon. To jsem nechtěla, no nic.